Krásný dobrý den, tak dnes si řekneme o tady této naší vložce, neboli bylinné kapsy, neboli terapeutické vložce, chcete jemná péče. Sama s ní budu mít premiéru, rozhodla jsem si udělat pravidelnou 10denní kůru na podporu svého ženského zdraví a na podporu hlavně ledvin močového měchýře. Tady tato vložka je opravdu skvělá. Jen chci upozornit, že je vždycky dobré tady tuhle vložku používat až po menstruaci, protože ona není vybavená tím, aby vám absorbovala různé tekutiny a tak dále. Jo, je to taková bylinná kapsa. Takže to jenom, abyste věděli. Určitě je dobré vždycky udělat fakt minimálně 10denní kůru. Má vysokou koncentraci bylin, takže pokud ji chcete vyzkoušet, je vždycky dobré začít používat ty naše jemnější vložky. Ale o tom, když vás bude zajímat, řeknu samostatně. Každopádně, tady tato bylinná kapsa je skvělá v tom, že právě nám podpoří ty močové cesty, ty ledviny. Takže opravdu ženy, kdo na to trpíte, tak pokud chodíváte v zimě se saunovat, chodíváte na bazén, jo, tak vždycky je dobré, jak dojdete domů, osprchujete se, tak si vždycky na noc dát preventivně tady tuhle vložku. Ona ničí bakterie, uklidní ty sliznice, jo, takže zbytečně dovnitř neproniknou různé bacily a nežádoucí zkrátka věci. Jinak mimo jiné je dobrá právě i pokud pociťujete právě takovéto svědění, pálení. Dalo by se říct náznak zánětu močových cest, protože milé dámy, pokud už jednou, opravdu pokud jednou tady tento zánět dostanete, tak z největší pravděpodobností se vám to bude milé rádo vracet, pokud nezačnete konat a dělat věci jinak. Jo, takže na to myslete, opravdu je to tak. Takže zmíním, že třeba obsahuje třeba anděliku lékařskou, která posiluje pánevní dno, tlumí křeče, pomáhá při nepravidelné menstruaci. Nebo také třeba obsahuje jerlíny japonský, který je právě dobrý, pokud nás postihují křeče, nebo řešíme právě i hemeroidy. Jo, máme prostě tady tyhle různé bolesti. Obsahuje třeba zimolez japonský, který je skvělý právě na ty, že umí působit proti těm bakteriím, zánětům. Nebo třeba gardeny jasmínovou, která je výborná právě při zánětech, otocích. Jo, chryzantému indickou, která právě pomáhá vlastně podpořit tu naši ženskou imunitu. Jo, takže opravdu obsahuje skvělé cenné látky, které tam opravdu jsou zeskládány dle vlastně principu tradiční čínské medicíny tak, aby nám co nejvíce pomohly. A pokud, milé dámy, dojdete do fáze, kdy berete antibiotika, nezoufejte, i v tomto případě tu vložku můžete používat, ona nějakým způsobem neovlivňuje účinky antibiotik a vám takhle pomůže se lépe uzdravit. Jo, takže já budu mít premiéru, takže jsem na to zvědavá a pokud i ty ji chceš mít zároveň se mnou, tak se neváhej ozvat. Tak se měj, ahoj!